Jednou z prvních českých firm, která se objevila na výstavě IVA v Norimberku, je firma Artes Natur a její zástupce pan Miroslav Ryšavý. Vy jste tady už minimálně 10. rok, ne-li víc určitě. Mám, že už to bude 10 let. Už to bude určitě 10 let. A firma Artes Natur nabízí výrobky z paroží a všechno pro výzdobu loveckých interiérů. Vy jste tady začali s těmi klasickými výrobky, to znamená nábytek s parožím. Co jako novinku pro letošní rok jste přivezli? Tak novinek máme spoustu, dokončovali jsme v podstatě ještě téměř před výstavou a jedná se o celou řadu konferenčních stolků. Jedná se dále o svítidla, která jsou zaměřena již na moderní interiér, kde kombinujeme pěkné ořechové dříví s nerezem a s dřevem, dalšími dřevinami upravenými dle určitých moderních postupů. Vidím, že tady máte, to je právě jedna z těch lamp, tady stojí, nebo tady vedle nás je lampa s tím nerezem, to je ta ořechová podložka, ale vidím, že tady používáte i provenienci jinou než evropskou, to je jednoznačná Afrika. Dali jsme se i na cestu do Afriky v uvozovkách a zařadili jsme do našeho výrobního sortimentu i spoustu nových svítidel, stojanových svítidel, nástěnných svítidel z rohoviny z afrických zvířat. Máte tady křeslo se zebrou. Jaký je zájem mezi českými myslivci o takovéto výrobky? Tak to v podstatě bude otázka pro českou výstavu, protože v podstatě teď je to úplně první představení. Tady je to premiéra. Tady je to premiéra, aha, přesně tak, našich afrických záležitostí a podle reakcí na této výstavě bych soudil, že ozvěna bude dobrá, protože ta židle už je prodaná. Takže tady se představujete poprvé německému publiku nebo německému trhu a v Lysé nad Labem uvidíme, jak na to bude reagovat čeští myslivci. Jenom ještě jedna otázka by mě zajímala, jak je to se surovinami nebo s materiálem, který získáváte. To může si třeba myslivec, který byl někde na lovu v Africe, dodat ty součástky? Určitě je možný dodat materiál, vyjde samozřejmě potom výsledná cena, bude o to nižší. Neměli jsme větší problém, je to vždycky, ta příprava toho materiálu je vždycky trošku běh na druhou trať, ale překonali jsme určitý překážky při dovozu a dovezli jsme poměrně velké množství rohů, jak ze zvířat ulovených a uhynulých, tak i nějaké předložky té africké lovné zvěře. A na závěr se vás zeptám, jak vůbec obecně hodnotíte účast tady na výstavě IVA v Norimberku v rámci, vy jste pravidelným účastníkem toho pomysleného českého ostrůvku. Jste spokojeni s zájmem německých myslivců? Tak my sem nejezdíme za německými myslivci, protože němečtí myslivci by nás neuživili. Takže tady na té IVě je zajímavé to, že sem přijede klientela z celého světa. Celý svět. A to asi je pro nás to podstatné, získat kontakty, pokud možno po celém světě a šířit výrobky na všechny strany. Protože přeci jenom německý zájem je stabilní, ale dnes nám už nestačí, aby jsme takže já vám přeji, mohli plně fungovat. Přeji vám, aby ty krásné lustry, sedačky a případně další doplňky zdobily mnohý lovecký interiér, nejenom tady v Německu, v Čechách, ale po celém světě a přeju vám hodně obchodních úspěchů. Děkujeme. Na shledanou.